Ty jsou přelepený, ne? Tam máš nějaký ten... Nejsou přelepený, jsou tam jenom naskládaný. Jejda. Ty já to všechno voden dal. No ale proč to chcete? Takhle ji vytáhni nahoru tu mašli, Ivo, možná, že to bude nejrychlejší. A možná, že to nespadne Ne. najednou. Ale Ono bylo i přeřízně nožem. Naproti. jo, dobrý. To bylo dobrý. No, ale to by neměla No, souvenir. vidíš. No a hele, jak to drží. Krásně, jak vozová hradba. No, Tady ne, tady se to uvolnilo. tady to krásně drží, ani se to Padá nehnulo. plaňka. Tak, Sabi, co dál? Co tam psali na tom internetu? No nic, prostě to nějak rozkrát. Vem nůž, No, teď si dej mašličku do vlasu, tak. jestli mašli, aby tě našli. Rozflákej si ty brejle. Jo, jsem Piško, ty okolo musíš asi to dát pryč, ty jsou tam jen tak na ozdobu. No počkej, jako to vyhodíme? Ne, to každému dej 2 na talíř. No. A zbytek A naházíme. dejte si odchod. Dva piškoty. A odchod. To je všechno. Super. Tak, O, a ty fešný nůž si na to vzala. Jak na pečivo. opravdový dort. Můž na pečivu. Ty špiškoty jsou tvrdý. Všechno. Nevyjdou 3 pro každýho. co v tom je teda? Překvapení. Jenom piško. No nic, prej. Jdem zajdat piškot piškotem. Mně připadá, kdyby jsem dávala. Ale kdyby si každému vrazila do ruky říci, hele, tak to nemusíš ani krájet. No. Nebo těma piškotama. No, to mi to říkala. A co? Jakože bychom to jedli těma piškotama, No. to je blbý. Tábo. Ušetřila by si talíře. No, To moje myčka, ne my. No, A docela tak to to je stuhlo, pravda. jsem nečekala. no vidíš. tak je Mohlo to bylo by ještě horší, No, jo, než to ale je. teď je to nádherný. No já čekala, že to nestuhne vůbec. Pěkný. No, Dobrý. co by Si si někdo chtěla? Pojď do mrazáku. Ty tam ty skleničky, víš, ty tě tu překáží. Já Já jeden si teda dám jenom takové malé. Nezapomeň tam dávat ty piškoty, Mám potom na tady. vždycky. Nechci. Ty si vezmu já piškoty jsou tenhle. dobrý. Jo. Co ty tady ale to? Bordel, Hele, 2, 3, teď 4. Tak, to chce taky takový menší. Já chci malej. Tak máš 4 piškoty. Ježiš, piškoty ne. Piškoty na. Vůček by byl dobrý, no. A lžička není? Je. Ale teď dělali buchtu. Neviděl jsi, jak dělal ten hruška buchtu z toho masa? No, Slaninu, teď jsme mluvili o kuřecí tom. řízky. jsme o tom Tady by mluvili. si upekla, hele. Tak se když tak dokrojí. Byla dobrá představila. Byla, no. Emile, jsi si chtěl piškoty, viď? Tak mám do. Jak to, že šlo jeden bát? Točí. Tak mě jsem to taky měla, no. Jsou to, je to dobrý. Počkej, tak já upravím ještě. Tam jsou žičky. Ty malé. Kolik Jenom ještě? Víš, a pak se divím, že jsem jak řeču. To ještě nemá. Nějaké nemám. Krájema nikdo nemá. Blaďko, už nefoť a jdi zdor. To točí. Teda ale výborný. Ty jo, a nevídu Ty piškoty jsou fakt dobrý. Nikdo nepřijde, jo? Kde je Roníšek? No jo, To jo, ono na. jsme ho zašlápli. On tam leží. Někde. Jo. No. Nic. To je znamení, že já si nemám dát. Jsem ochotný soudit ještě Dělej. piškot. No tak, na. Tak si vemte můj malý. Nenučte jí. To vydržím. No jako fotky jenom bývalý kolegové z pupu. Jo. Nalej mi víno, ale Co si do toho dala, že Já nejíš? mám teďka špinavý prsty. Hej, co si do toho dala, že nechceš? nic jsem do toho nedala, ale Nekecej. dělala jsem se s kamarádkou, že do konce srpna nebudeme žrát sladké. To byl nápad roku. Jestli se večer nevyspím, tak tě budu